třeba ten Hendrix byl na té listině vlastně, jako byli tady lidi, kteří byli v undergroundu, on byl v podstatě na té samé listině, jeho smrt, s kterou byl úzce spjatý ten jeho povedený producent, jo, který byl agent, který uměl rusky a nevím co všechno, jo. Tak jako taková ta aura toho, taková ta aura toho podezření, na to jsem se vás chtěl zeptat. Tak já jsem se s tou scénou moc netýkal, já jsem zaprvé žil hlavně v New Yorku, na ty Lower East Side, které byly spousty podobných, no, jako hippiesáků a takových lidí, no, a tam žili poměrně, bych řekl, nezávisle. Ten New York byl asi trochu jiný, protože internacionální město. A já jsem se poblíž Zapy nepohyboval, já jsem se pohyboval kolem Fax, jo, protože ty lidi byli jaksi některých z oblasti umění, a takže jsem je zase přes své kamarády znal. Tu holku s Tejkinem jsem znal, s tou jsem měl takovou malou aférku. Tam bych bylo hodně. Ne, ta hlavní. Ta hlavní. Já jsem ji čirou náhodou potkal v Jorku nějaké party, tak jsme sobě našli zalíbení, tak jsme tam chvilku tak jako... No, to je, ten film se mi moc... Já jsem ho vlastně vůbec neznal. Já jsem znal jenom, já jsem vůbec nevěděl, že to mezi tím ten formát natočil, jo. No. Tak on tam udělal ten grif, vlastně použil se. Jasně, jo, tak to bylo jako tematicky asi to ještě bylo závislé na té Evropě. Takže já jsem se spíš stýkal s takovou, bych řekl, tou uměleckou vrstvou, která přece k tomu Big Beatu a k těm alternativním neměla tak úplně blízko, jo. Jo, no fakt byli levičáci vždycky, že jo. No, oni byli skoro všichni levičáci, tam byl takový zajímavý muzikant, a on byl vlastně matematik a hrál na housle, taky měl koncert s Velvetama, jeho jméno byl Henry Flint. A on hrál jako, a to byl můj kamarád a to byl člen komunistické strany jaksi Ameriky, jo. A takže oni byli velký levičáci, ono to pak přešlo, ale v té době byl, jo. Takže já jsem znal spíš tu newyorskou scénu. V Kalifornii jsem samozřejmě byl, tam jsem měl nějakou přednášku na nějaké univerzitě a něco jsem tam dělal, ale nebyl jsem tam dlouho, byl jsem vždycky nějaký týden, 14 dní a vlastně mě tehdy tolik ten americký Big Beat nezajímal. Mně připadalo, že je hodně komerční a celý ten Androš mě připadalo hodně komerční, protože oni zkrátka akorát, že ty desky... Mamas, papas, jo. Všechno. No, jasně. A já jsem tam potkal v té Kalifornii, jak mi tam ty rodiny byly taky svobodomyslný, tam ty děti točily o sobě filmy, jaký kupce trávy a válili se v té Mariáně a ty rodiče na to koukali a zváli se tomu. Takže v té době kouřil Mariánu každý. A vlastně bylo takové normální proces, nikomu to nevadilo. Takže tak na mě působila ta Kalifornie taková jako domácká, že to vlastně není žádný velký protest. Ten New York byl trochu drsnější. Tak to je super, to je jedna otázka. Teď ta druhá, jako představitel kolikrát jako radikálního umění, jo, ve všech sférách, jsem se chtěl zeptat, když, jestli jste slyšel někdy hudbu Charlesa Mansona? Ne, hudbu jsem neslyšel. A nebo Gigiho Allina? To neznám vůbec a Mansona samozřejmě znám, ale... Charlesa, ne toho. Já si vím. Já jsem se vlastně o to nezajímal. A to byla Kalifornie stejně zase. Jenom jsem je, jako to lidi, který jsem znal, jsem je potkal, pak třeba ta scéna umělecká v New Yorku byla takhle slabá, na to se všichni vlastně znali. Všichni chodili na stejný party a potkávali se stejnýma lidma, takže já jsem spoustu věcí znal, aniž jsem o to nějak jako usiloval. A jsem znal spíš takovou tu hodně alternativní jako uměleckou scénu jako John Cage. Jo, to určitě více, to byl skladatel, který vlastně založil Minimál, jeho kniha Silence je nejznámější knihou o moderní hudbě, že jo, ta založila celou jakoby to minimální uvažování. Takže to si myslím, že tohle jsem já znal dobře osobně a stýkal jsem se s nima, ale jako třeba Západ, to mě připadalo jako komerce. Pro mě Západ je komerce. A jako ono byla ve Fluxusu tak? Ano, jasně, jako na... Já takže v té době, když oni tam u toho stropu viděli to malinký Yes, myslím, s Lennonem, nebo tak se setkali, že jo? Že ona měla štafle... Já jsem byl 68, 70, tak v té době oni byli tady hodně, byli mimo, ale poněvadž
já jsem dobře znal toho manžela od Joko Bejvalýho a ten si vzal pak takovou hudbu. Žil s takovou polkou muzickou taky trošku podivnou z nějakých ostrovů, taková dočerná, ale byla nádherná. A ty se starali o to dítě, o Kyoko. A já jsem tu holku znal dobře, protože já jsem byl s nějakou jinou holkou, já, která měla dítě sebou, a my si spolu hráli. A na co hrála? Ne, hráli si spolu. Jo, oni. Jako děti. Jo. Jako děti si spolu hrála. No. Protože ona chodila na včela s jedním mýho kamaráda, Jeffa Hendrixe, kde já jsem někdy i chvíli bydlel u něj, a tam si ty děti hrál vždycky zahávali. Takže to byla jedna parta, tak tyhle ty všechny lidi jsem já samozřejmě znal. Jo. No tak to jsem moc rád, že jsem si od vás poslech o těch dvou polech. Pro mě ta Kalifornie byla taková, jako bych řekl, méně závažná, méně vyhraněná, tam to všechno jakoby šlo tak easy going. No, takže ten Manson měl právě strašně silný ty písničky a ty melodický náboje v tom. Od toho se jakoby všechno odvinulo, ta melodika ty mama třeba pastole, to ta já tam všude slyším. Tak tam bylo, na mě tam bylo hodně melodiky, já jsem ten aktuál se snažil dělat jakoby z minimální melodii, jako takovou pro melodiku, já nevím, buď na jednom tónu, nebo na sekundě, nebo terci, úplně strašně jednoduchý intervaly, takže pak jsem napsal do písniček, které jsou hodně melodické, ale to jsem dělal záměrně a hodně pozdě, ale aktuál byl vlastně jako rytmizovaný hesla. A líp. Jo. Už máme jít? V pohodě.